Po roce Vánoce, Vánoce přichá, dobře, už to nechám, přiznávám se, neumím moc zpívat, ale to jste určitě poznali, ale chtěl jsem vám prostě dát najevo, že i v Zoo naděje tady bereme Vánoce trošku vážně, protože máme Vánoce rádi, je to čas oddychu, čas lásky, no a když budete sledovat naše vánoční výzdoby, tak jako já tady, tak možná, že i dojdete na jedno takové, pozor, přikrčit, ať se tady nezamotáte do našich žároviček, tak možná zjistíte, že tady máme nádhernou vánoční dekoraci, vánoční stromeček, tak doufám, že v dnešním díle se i třeba dočkáme nějakých pěkných dárků, možná sněhu, zatím to tady moc vánočně nevypadá, ačkoliv ten stromek se fakt snaží, fakt se hodně snaží. A my se pojďme podívat do výběhu koně Převalského. Máme tady Alexe, samečka, který už nám dospěje velice brzy, tady nám to indikujou naši ošetřovatelé. Pozici alfa samce už tady máme zabranou. Pája, kde pak tě mám? A tady je. Tady je náš Přemek, Přemek Forejt. No jo, jen se ukaž. Mě to tady ukazuje, že je dospělý. Ještě se nám teda, koukám, dost dobře nepřeměnil. Ale pošleme ho do obchodního střediska. A budeme mít potomka, kozorožec horský, tak to je taky dobrá zpráva. Nazdar, kozo. Rož. Co? Kožo, kozo. Kozorož, co? Kurňa, jak se tohle skloňuje? Jméno, já vím. Tady to máme. Jeden sameček. Jenom jeden sameček. Nebude jich víc? Ale ne, nebude. To nevadí, dítě hezký. Je to krásný kozlík. Kurňa, máte rádi pivo kozel? V Popovicích, tam jsme jezdívali na kole. My jsme ještě trošku bydleli jinde. Výborný pivo tam mají. Moc dobrý pivovar, mám to tam rád. Takže víš co, my tě pojmenujeme prostě Kozlík. Kozlík Popovický. A tebe já budu mít rád, mám takový dojem. Ty budeš můj oblíbený kozlík. Je fajn vidět, že to a safari nám tady funguje dobře, jak to severoamerický, tak i to evropský. A tady ten kozlík vyloženě rád lozí na tu horní vyhlídku, takže se na to podíváme zblízka, jen se předveď, paroháči, jen se předveď, podívej lidi, jak tam koukají závistivě. No ale my se pojďme přesunout do té naší nové oblasti travin, kde teda s pomocí správní rady jsme vybrali nové zvíře, které tam se nám zabydlí. A nebudu chodit kolem horké kaše, to zvíře je pásovec 9 pásí, takže vánoční pásovec, myslím, že se to skvěle hodí pro tuhle tu příležitost, protože kdysi dávno byl národ, kterým se říkalo medičejští. A kdo náhodou nechápete tuhle tu referenci, tak věřím, že někdo v komentáři nějaký dobrák vám to vysvětlí. takže pásovec 9 pásí. Už jsme si je trošičku prohlídli na streamu a zjistili jsme tam zajímavou věc, to mě fakt zarazilo, já jsem si to pak ještě schválně vyhledal, že on vlastně, když počne mladý, ta samice pásovce, tak nějakou dobu je nosí ty embrya, aniž by se nějak jako progresivně vyvíjelo, nebo v podstatě jim to umožňuje, od přírody mají dáno, že jim to umožňuje nějakým způsobem pozdržet to početí, aby to vyšlo na tu nejvhodnější možnou dobu. A v podstatě všichni ty samice pásovců pak tak nějak plus minus mají mladý ve stejný čas. A ještě zajímavý, že během té doby, co oni mají v sobě to embryo, tak to jedno vajíčko, nebo to vajíčko, tak se nějakým způsobem rozdělí na 4 stejné části. Takže v podstatě tady ti pásovci rodí stáměř vždycky 4 jednovaječný čtyřčata. Tak to mi přišlo hodně zajímavá informace. A snad jsem to nepoplet, když tak mě opravte v komentářích, pokud tady bude nějaký biolog. Určitě jsem nemínil vás nějak urazit. Tak teďka ještě k té stavbě.
Totiž my jsme teda pořídili z jedné mexické zoo pásovce a oni nám k tomu v podstatě prodali takovej celý set, včetně nějakých prefabrikovaných budov v takovým mexickým koloniálním stylu. Tohle je teprve první z nich, bude jich ještě mnohem víc a v podstatě to byl takový balíček, který jsme dostali za hodně výhodnou cenu, ale museli jsme ho koupit jako celek, takže tam budeme nadále dávat nějaké takové latinsko-americké mexické koloniální budovy do té oblasti Travin, i když je to trošičku paradoxně možná škoda, nebo respektive další zvířata, který jsme tak jako přemýšleli, že bychom tam dali, tak jsou spíš africký zvířata. Jsou tam nějaký zajímavý africký zvířata, který bychom chtěli umístit do téhle nové oblasti, ačkoliv, jak jsem říkal, chceme se věnovat spíš evropským, severoamerickým zvířatům, tak tady bychom chtěli udělat výjimku, no a teď se nám k tomu zrovna moc nehodí tady ta architektura, ale ono zas na druhou stranu, ta koloniální třeba africká architektura je podobná, takže ono to není zas takový neštěstí, nicméně tu oblast bychom chtěli, aby byla to opravdu oblast Travin, takže se snažíme tak nějak jako šetřit stromama, jo, snažíme se tam nějakým způsobem to udělat i vlastně tu flóru, aby nám to tam hezky celý zapadalo a tenhle ten výběh pro toho pásovce teda bude takovou vlaštovkou, takovým prvním signálem, jak bychom asi chtěli, aby to vypadalo. Občerstvení už tam máme tam hezký brány do té oblasti, takže základ je položený, tak doufujeme, že se nic nestane a budeme na tom moc dál v příštích týdnech pracovat. Pojďme si to prohlídnout. Takže takhle to vypadá z výšky, tady máme tu odpočinkovou teda oblast a tady bude takhle ulička směrem teda mezi ty koloniální domy, tady máme už jeden, ten teda bude sloužit pro naše zaměstnance a pak tady máme tady ten druhý, který bude sloužit těm pásovcům, už tady máme teda samečka, jmenuje se Devítka, pásovec 9 pásí. Není tady úplně spokojený teda s terénem docela, jo, ale chybí mu nějaký přístřeší, chybí mu nějaký obohacení, takže bychom to tady ještě doklepli a vy vidíte, že já jsem použil tady tu teda cestu takovou nějakou z těch pilin, abych tady mu udělal pěkné prostředí, takže ty piliny a to, myslím si, že v tom se mu dobře bude chodit, no a aby ten výběh byl opravdu parádní, tak určitě bude takovej pásovec potřebovat noru. A noru bychom mu tady umístili, to je asi základ úspěchu. Myslím, že tady s tím pevným přístřeším by mohl být spokojený, jo, takže nepotřebujeme už mu tady stavět nějaké další. A ty to, co se stalo? Zvíře uteklo? Jej, zas nám utíkaj, ti pávy. Tak to je docela vtipné, jak se tady postavila vedle té sochy. No tak odchytej někdo, no, šup. Tak, nějak tady na těch pásovcích je zajímavý, že oni se neumí stočit do klubička, tady ti pásovci 9 pásí, oproti třeba těm klasickým pásovcům, to je docela takový zajímavý, tak jsem si říkal, že bych se s vámi podělil o tuhle tu informaci. Hele, dáme ti sem míč, dáme ti sem, pelechy, položka, obohacení potravou, krmící ukáž, to se nám sem nehodí, to je moc velký, ale myslím, že takové termitiště by se pásovci líbit mohlo. Dáme sem termitiště. Dám ti sem ještě nějakou pěknou hračku. Třeba malý dýňový míč. Už jsi spokojen? Už je naprosto spokojen. Už by to chtělo jenom nějakou tu slečnu. Takže se podíváme ještě po okolních zoo a zkusíme nějakou slečnu. A chceme obchod se zvířaty, pásové z 9 pásí a chtěli bychom samičku. No, je to trošku bída. Koupíme ti samičku Margarita, ano, tak to je pěkné jméno. Pošleme ti tady do výběhu 9. Doufám, že spolu počnete nějakou 4 a výběh máte hotový. Aha, dobře, budeme potřebovat nějakýho veterináře. Zaměstnanci, ne veterináře.
Mluvím nesmysly, musíme najmout ošetřovatele. Novým ošetřovatelem bude Zax. A Zax bude pracovat v pracovní oblasti výběh pásovec. Výborně. Já jsem schválně zvědavý, když se nám tam přihrnou první lidi. Vidíte, že zatím ta oblast je taková odstřihnutá. Je to tam všude odevšej daleko, ale udělali jsme tam teda nějaký obchůdky, to by mohlo ty lidi snad nalákat. Zatím se tam nikdo nehrne. A to je trošku škoda. Tak, podíváme se ještě na veterinární výzkum. Vida, tady nám všichni se flákají, ale my máme už všecko vyzkoumáno až na toho pásovce devítipásého. Takže tam přistrčíme Zuzanu. A to znamená, že my už jsme vyzkoumali všechny ty pavouky, no jo. A to znamená, já mám pocit, že jsme tady měli... Ano, je to tak, tom rozvržení. Tak tady je to dobrý, u sklípkana největšího. Pojďme se podívat, sklípkan parahypský. Ten tady to nemá moc hezký, takže mu tam dáme určitě listou podestýlku, zlomený dutý kámen, úzký dutý kámen a nějaké tropické rostliny. Ani se tam nebudu dívat, já ty pavouky fakt nemusím, přiznám se. Tak brouky, na brouky bych se klidně podíval. A lupnem jim tam taky nějaký tropický rostliny, takže teďka už je téměř takřka jistý, že je tam... Tady je. No, to by šlo. Kurňa, ale to je velký. Pak bych to nechtěl asi potkat u sebe v ložnici. Tak, pojďme se podívat tady na ty stonožky. Ty jsou taky hodně velký, tamhle vzadu už ji vidím. A těm bychom to tady teda taky vylepšili nějakýma větvema. A velkou, a tady přesto není nic vidět. Dáme malou jenom hromadu kamení, nezlob se na mě, stonoho. Nezlob se na mě, tak, a co tady máme? Tady jsou myslím taky pavouci, ukaž se mě. Po mnou projela zima. Tak jo, tak to jsme pořešili, to je dobře. Já škodu se sem občas vrátit, no a jen sypte penízky, sypte. No a to je pro tento týden vše. Líbí se vám pásovci? Doufám, že jo. Příště si spolu uděláme takovou tour komentovanou s našimi průvodci. Mějte se, ahoj.